Rimu. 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 Dobře. Pojď mu tam, pojď mu tam. Úplně druhá. Hezký. Marcela, jo. Loke tam byl. Loke. Ten půjde vědět. Už mají tři žlutý, ne? Dívej na špacíra. Dobře, Domín. Dobrý bal, Láďo, co chceš? Ježi, vole! Nádherný bal, Bílka, že? Nebo bych se zaručil nějakým do plotě? Ne, víš, já tam už byl proti nám. Ty vojši, ale... Ty... Ježiš! Ty vole, výborně! Ty vole, tak teď... Hezky den, do! A podrž to, výborně, Dendo, výborně! A je mladý, musí. Volnej zás, vole, jak svině. Dobře, Dendo. Volnej za borci, vole. To je normální. Malá, jenom malá. Přesně mu to nahrál. Teď ho měl zhrát teď, konále. Zase to šlo na dva. Pojďme, Oši, pojďme, Oši, pojďme ještě, pojďme to zabrat, pojďme zkusit, jedem, pojďme. Ne. Dobře. Ty vole, kam to? Dobře, stopiš tam. Naďo! Pička, to byla golová, Oši. Macha druhá. Offside, teď bylo ještě offside. Penalta. Raz jde ven. Ukazoval ten. A devin, dívej se, vole. A devin. A ukazoval pomezník. Má červenou. Je blbý, co se vám říkal, že zas nedohrál. Já minutu před koncem. Ne, vůbec, důvod to ne. To už je recidivá. Je zápas. Doprava. Nic důvod. Papi zdár. To nebude, to dostane víc.